Dajte nám pro krátký dáreček, však je to šikovný syneček. A je tady aj velký hýzky, lebo jak to pítí víc. Thank you.
hezkej. Na krále, na krále. Máme krále chudobýho, ale za to poctivýho. Na krále, na krále. Máme krále chudobýho, ale za to poctivýho. Na krála, paní matko, na krála! Máme krála chudobného a to poctivého! Ahoj! Dajte nám pro králky dárček, však je to šikovný syneček! Děkujem za váš dárek, děkujem za váš dárek! Tož na krála, paní matko, na krála! Máme krála chudobného a to poctivého! Jestli mě ty dveře zůstanou v ruce. Starosta zaplatí nový. No, to je sorry. Už? Co už se děje? Dobrý nedělní dopoledne, Kaso. To vás sem přivádí v tento čas. Dobrý den, pane starosto a slavné městské ohrade. Hanáci vás přešle požádat o zahájení hodu a předání hodového práva. No jak každý rok, my rozhodně nebudeme dělat drahoty a předáme vám hodový právo, ale napadá mě, tak ať ten poslední capar tam vzadu z toho něco má, nepůjdeme na pódium? Určitě. Domluvené. Tak, pojď, Jardo. Nikoho, ne? Teodor, kopat sem. Muziko. Muziko by to bylo lepší. Dobrý den, pane starosto a slavné městské ohrade. Přešli jsme sem dnes kojetičtí haláci a chasa z okolí a sole ze Slovácka. A my jsme vás dnes o právo a zahájení hodu požádali, aby jsme se tady na náměstí dobře pobavili a hode jsme náležitě oslavili. Tímto vás zároveň prosím, abyste na kulturu a na Hanáky nezapomínal a dokazy naší štědře přispíval na našu činnost. No a
Tímto vás prosím, půjčte nám právo na chviličko a naléte k tomu dobro kohaličko. A ať se nám tady na náměstí nahode dobře zpívá, nebyla by špatná ještě k tomu bečka piva. A to hrychtářu, vážená chaso, vy jste z toho průvodu jacisi rozjetí. A hrozně dorychlá, my pro vás máme aj to gořaličku, aj to dobrý pivko, ale máme tady taky pana faráře, kterýho napřed musíme poprosit o pár slov a hlavně o to, aby nám naše právo požehnal. Poprosím pana faráře napřed. Děkuji za slovo. Slavíme patrocínium tohoto města, Panny Marie na nebe vzaté, slavíme hody, ale to zároveň také pouť, protože mnozí z vás se připutovali právě k oslavě těchto hodů. Bude pronesena modlitba nad právem. Bože, ty všechno řídíš s obdivohodnou moudrostí a láskou. Dovoláváme se té prozřetelnosti a prosíme tě za naše město Kojetín. Ve dnech, kdy si připomínáme patrocínium, ochranu Panny Marie, která byla vzata do nebe s tělem i duší. Dej ducha moudrosti a spravedlnosti těm, kdo mají v rukou moc a jsou odpovědní za blaho tohoto města. A všechny občany veď ke svědomitosti a poctivosti, abychom ve vzájemné svornosti usilovali o pravý pokoj a šťastnou budoucnost. Chraň nás před každým zlem i přírodními katastrofami. Prosíme to skrze Krista, našeho Pána. Děkuju panu farářovi a poprosím o potlesk. Takže právo máme předaný, ještě nám roznesou něco na napítí. Počkáme, až nám harmonika dožvěká, aby se mu neprášilo od hobe. To bude trvat dlouho. Oni mu zacpali hobo koláčem, aby prde nevřeskal. Takže já děkuju za předání hodového práva a z této moci svěřeneme tímto ohradem prohlašuju kojetínské hode za zahájený. A tož chaso, číso hode! Naše! Číso hode, naše hode, pojďme stará do hospode. Hojája, hojája, hojájája. Budem tam do rána tancovat, holáňa, hojájája. Budem tam do rána tancovat, holáňa, hojájája. Přišla Anča do hospode podívat se na té hode, hojája, hojája, hojájája. Chtěla tam do rána tancovat, holáňa, hojájája. Chtěla tam do rána tancovat, holáňa, hojájája. Takže na zdraví! No a jak už to každým rokem bývá, právo je předaný, tím pádem soudní moc a veškerý výkon práva přešel do našich ruk. A v tomto případě se podíváme o rok zpátky na sliby a úkoly, které byly dany
slíbeny a nevíme, ešle bele splněny a nebo ne. A od toho jsme tady, aby jsme tyto hříchy potrestali. A já se zeptám, pana staroste, co říkáte na ty cifre? Jo, přeložím. Čísla. Kurník, vemte si to sám od sebe. 790 let od první zmínky o městě Kojetín a 500 let od udělení práva na výroční trhy. To byly takový velký supermarkety, řekněme tenkrát historicky. Takže máme krásný kulatý výročí, 790 let a 500. A protože já si myslím, že to jsou krásná čísla, že jsme se tak dlouho a tak krásně dostali k těmto číslům. Pane starosto, jak se vám líbí naše město jako takový? Richtáru, mě se Kojetín líbí velice, ale tím nechci říct, že není furt co vylepšovat. Já si myslím, však jsem tady posliboval furu věcí loni. Sám už ani nevím, co jsem všecko sliboval, ale ty máš tu paměť velice dobro, já to nechám na tobě. Dobrá, dobrá. Já jsem to minule tak nějak hodil bokem, ale včil se k tomu vrátím. Chodníky. Už je to tu zas, že? No, vemte si to sami. Tam se kope, tam se kope, tam se něco dláždí, tam o něco packáte. Ne. Normálně jste si všimli, určitě na té Kroměřížské, tam dokonce tému chodníku vstyčili aj pomník. Jako slav, tady jsme udělali slavný chodník, Kroměřížská ulica. A tenkrát ještě není to tak dlouho, to zahradile a začalo se tam kopat ještě víc. No lidi si vykládali, Kojetín bude mít asi první metro. Ne, oni spravovali tu křižovatko, aby nebyla taková rozježděná po té technice, ale o to by nešlo. Poslouchej, starosto, já mám takový dotaz. Jakým způsobem se určuje, kde se ty chodníky budou dělat? Když to trvá strašně dlouho, oni kopou na jedné straně, na druhé straně. Kdo za to může? Co mě k tomu povíš? Tožto pořadí je daný tým, kde nám moci páni z vrchu dají nějakou tu dotaci a nám se v poslední době poměrně daří, no ale máme jinčí problém. Peníze by na chodníky aj byly, ale vůle by bylo taky dostatek. Ale není to kým dělat. Je, jak to, že na pracáko tam je lidi, jenom by to chtěl, aby to někdo vzal pořádně do ruky, kurně, vzal je za flígr, dovlekl je k té lopatě a ty by mrskali. Řekněte to sami, kdo to neznáte. Vůbec daleko, si nesu jisté to tímto teda, no. No dalekonosná lopata, rychlopalné krompáč, no to je dnešní v té době zlatý nářadí. Takže kdo za to může, kdo to má na starosti ty chodníky? Na starosti, no tak pro nás dělá veškerý chodníky Technis. Každé víte, je to městská firma Technis, ale problém za problémem, řeknu vám. Dobře, nebudem to natahovat. Nebudem. Technis, ředitela jsem. Není. Jak není? Tož není, no tož, teď vám to včil říkám. Není se s kým bavit. Taková důležitá událost, ředitel má dovoleno. Tož toto není možné. Moment, takže musím mít nějakého zástupce, jsem s ním. Není. S dětskama kde sice cárá po táborech. Pak máme mít chodníky opravený. Nož toto jsou v háju teda teď. Ředitel není, zástupce není. Tož úplně v háju, Františku, nejsme. Ne? Ne, máme ne. Někého, kdo město, za to zodpovídá? Ano, město má zástupce v Technisu a já myslím, že ten by se měl z toho šeredně včil zodpovídat. Je tu někde Mara Štětkařů mladší? Ale to je senátor od zástupce. Tož pojď no na to je senátor od zástupce, že by to i v rodině zůstalo, nejenom ve firmě. No ku podivu ho tu máme, tož to je jediný Technisák. No. Dobrý den všetkým.
Ten osměv těch brzo smáznem. Tož, co te zastáváš na tom techniso za nějako funkco? Jsem, zastávám funkci jednatele a teď chci navázat na to téma, proč jsou všichni na dovolené. Sbírají síly na další chodníky. Aha. Tož moment, tak inteligentní ve mluvu jsme to ještě neměli. Jednatel, on se z toho chce vykecat. Jednatel. Takže on jedná jménem firmy, bere možná peníze, nakopuje materiál a rozděluje to mezi ty opracovatelní pracovníky, aby mohli makat. Ale o to mi tak nejde. Jakým způsobem vy určujete na tom technisu, které chodník se bude dělat? To si házíte kostko nebo co? Nebo losujete z klobouka ulice? No, snažíme se dělat ty nejhorší a hlavně na který jsou dotace, to nedělá město z vlastního. Ať pan starosta nemá hluboko do kapsy. Takže ale proč to se táhne jak šráky u starých gaťů? Protože když se něco dělá z gruntu, tak to chce čas. Není to hop na krávu a jetele. Aha, tomu říkám odpověď. A šlo by to porychlit? Nemyslím to hop na krávu. No, když bude víc pracovníků, tak určitě. Fajn, dobře. Takže vy se postaráte o to, aby bylo víc pracovníků, z dovolené přijede odpočet či ředitel se zástupcem, te jako jednatel se s nima domluvíš, začnete to dělat teda z gruntu ještě rychleješ. Vidím, že Přerovská ta teda jede, sice se táhne jak sopel od slépky, ale to nevadí, ale dělá se tam něco, ale stejně. Někdo za to musí mít zodpovědnost a když tu nemáme ředitele ani zástupce, tož jednatelo. Já mám takový návrh, aby jsme vám dali nějakou motivaco, tož vás dnešní den za to vašo práco, že se válíte po dovolených, ale no, se snaží možná, jako, ale kam, že by dělal. Ale já vás tady před očima všech a pod právem odsozuju k 5 na gatě a 100 zlatých ve zlatě do kase. Souhlasíte? Souhlasím. A chcete to z mozeko nebo bez? Z mozeko, ať nejde slyšet dřev. Dobře, takže chasu, jděte na to. Děkuju. Kdo mu to řekl, že má poděkovat? Je vidět, že Mara chodívá nahode, pač ví, že a jak nepoděkuje, je zle. Tak to bez mě měli jednoho. No preto nemáme dlouho protahovat, já se domluvím, starosto. Dostaneš 5 na gatě, zaplatíš 100 ve zlatě a půjdem dom, ne? No starosto, já bych to viděl. A, ano, no tož počkejte. Takže my to musíme trochu zpestřit. Já bych měl ještě jeden nápad, Františku. No, jak je to s téma souborama letos? Aha, moment. Starosto, ty fakt nemáš špatný nápad. Soubore, strašně málo souboru je tady. Průvod byl krátký, asi málo oslovovali ty ostatní soubory, málo slibovali koláčů, málo nalivali slivovice. Kdo je zodpovědný za jednání se souborama, aby dojele do Kojetina na hode? No tož to kor, nemusíme chodit daleko. Milanku, řekneš nám k tomu něco? No pozor, já jsem muzejní pracovník, jako, takže já vám k tomu můžu říct, ale soubory jsme oslovovali, jenomže soubory, jak ten technik jsou na dovolených, takže nedali dohromady lidi, no, tož co se dalo dělat? Ale já si myslím, že průvod byl veliký, když to bylo kurva kilometr dlouhý. Kdyby v těch Vemlovách byl aspoň originální, zas dovolená, no. Ohraný téma. Paní ředitelko, jste tu někde? Já? Já
pojďte za náma. Máte tady strašně výkonný pracovníky, kteří si umí ho krásně vymlouvat. Tak, paní ředitelko, pohněte, pretečeme. Teda já teču už od Sokolovne. No, nebudeme to dlouho říkat. Proč bylo tak málo souborů, pre bylo řečený, že jsou všetci nadovolení? Jasně, všetci nadovolení, nadovolených a naši koňáci zachraňují v Kyjově jízdu králu Vlčnovsko. Ježkovi zraky, tak my jsme ve Vlčnově a tady nemáme lidi. Ale to nevadí, podívejte se. Ona má sokňo. Ne. Ale já bych to přehrála na tebe, Františku. Ne. Co? Já budu... Moci ohřední... Vezmeš to za mě? Ne, z moci ohřední nemůžeš přece vyplácet soca. Aha. Podívej se, my tě vyplácet nebudem, nám jenom stačí... Dobře, tak já vám koupím bečku piva. A kurňa to bero. Ruku na to. Fajn, dobře. Takže v tom případě... Nějakou osmičku. No, nějakou osmičku, já vím. Takže, slyšeli jste to tady, takže ředitelko máme vyřešeno a aby jsme to urychlili, ředitelko, můžeš jít, je to splněný. Děkuju. Ještě poslední. On si myslí, že na něj nejde, ale donde. Starosto, loni starý na... Svato svatě, řekněme, ale rukou dáním a podobnýma věcima sliboval a já si to do dneška pamatuju, že kojetinské pivovar a měšťanská beseda jako hospoda taková bude otevřená do konce října. A byla? No nebyla, bylo to ofos, ale nestihli jsme to v říjnu. No, bylo to v půlce listopadu, já vím, no. Ale bylo to tady na veřejnosti a ta třetí mocnost, to je svíňa. Oni ti reportéři to všude napíšou, někdo to aj natočí. Já mám dokonce i videozáznam, ale pouště to tady nebudu, protože sám přiznal, je to pravda. Dodavatelsko-odběratelský stají v tu dobu tenkrát někde vázle, ale bylo řečeno, že neslibuju přesný datum, ale řeknu vám, že koncem října bude otevřená hospoda a je restaurace a pivovar bude i komentováno prohlídkou sládka. To jsou tvoje slova. Jsou to moje slova, já už tuším, kam to směřuje lidi dneska zas. Takže ať to urychlíme a nezdržujem. Starosto. Ne, nebudu svíňa. Opravdu ne. Pět na gatě. Pět na gatě a 500 ve zlatě. Souhlasíš? Souhlasím, Richtářo. Fajn, je to dobrý. Takže chaso. Bez předehy. Já jenom vstupu. Možem? Možem. Já velice děkuju. Umí a opravdu. Takže, pane starosto, já vám děkuju za zahájení hodu, všem přítomným, ať se krásně a dobře tady v Kojetině baví. No a užijte si ty kojetinské hody. Já poděkuju Chase a hlavně Richtářovi za to, jak si zas nádherně nachystali svůj kulturní program. Každý rok a tento nebude výjimkou, poděkuji městskému kulturnímu středisku. Hanka s Milanem a s celým kolektivem nám to nachystali tady zas nádherně. Program je obsáhlý, všetci ho máte rozhodně naštudované, máme tady spoustu ještě kulturních atrakcí, které nás čekají až do samého večera. Tak já vám popřeju, ať si letošní hody
užijeme, počasí nám vyšlo, nic nám nebrání, aby jsme se dobře pobavili a děkujem vám všem, že jste přišli nás podpořit. Takže bavte se!